Johnny, já jsem velmi ráda, že jsi přijel sem k nám do Prahy a zavítal jsi i na náš stánek. Jak hodnotíš výstavu a jak se ti tu líbí? John, I'm happy, very happy to see you in Prague, and I'm very happy that you came to our stall. How do you like the show? Oh, I think it's fantastic. It's really exciting to come to a big fishing show like this in the Czech Republic. Moc se mi tady líbí, je to hodně zrušující a jsem tady moc rád. Já jsem před malou chvilkou viděla takovou show s tvou oranžovou kuličkou. Mohl bys nám představit, o co jde a ukázat jí znovu? A little while ago I saw a big show with a small ball. Would you like to show us again? Yeah, it'd be my pleasure, yeah. So what I was talking about was one of the products, the new products that we've developed with this fantastic big carp monster crab flavor. And in this range we have a new product called Flash Boost. And the Flash Boost is really unique. O čem jsem mluvil předtím, byl vlastně jeden z produktů naší příchutě Monster Crab. A dneska, a teď vám vlastně znovu ukážu jednu novinku, kterou jsem vám ukazovali předtím. The best way to show you is in an aquarium, underwater, because the action underwater is really amazing. Nejlepší způsob, jak to ukázat, bude přímo pod vodou, ať každý uvěří, co to dokáže. Let's go, Johnny. Okay, so it's full of attractors that the carp love for the flavor, but it also has the visual aspect, and the action of this product underwater is totally amazing that you will see in a minute. To, co vám dnes ukážu, je plné atraktorů, které kapři milují, zároveň milují barvu, která je také velmi láká, a za chvilinku uvidíte, co to pod vodou dělá. You'll see that it's got heavy ingredients, so it begins to go down into the bottom, and it attracts the fish that look for food, and the only food they find is the little round ball and a hook. A vlastně těžké částice, ze kterých se to skládá, postupně stoupají ke dnu, kde se vlastně usadí do dna a vytvoří velmi atraktivní zónu. A ta ryba, která hledá potravu, samozřejmě ta zóna ji přiláká a tam nic jiného nenajde, než tu atraktivní zónu a tu kuličku s háčkem. Já koukám, že ta oranžová věc krásně maskuje ten háček. To byl úmysl, anebo to vzniklo tak jako navíc? I see that the orange thing camouflaged the hook very well. Is that the purpose of it? Not really, no. The most important thing is the smell and the taste. Ne, není. Jako nejdůležitější je na tom, jak to voní a jak to chutná. In fact, I often have very short periods of time to go fishing, so my baits are designed to try and attract the fish really quickly, and this is a really good way because it combines visual and the taste. Popravdě řečeno, nemám na ryby moc času, a tak se snažím, aby mé nástrahy by byly co nejpřitažlivější pro ryby. A spojením toho, že to chutná, voní a ještě to hezky, jako je to přitahuje vizuálně, prostě to nejlepší. Tak to jsem asi ryba, protože mě to přitahuje taky. I feel like a fish, because it attracts me as well. It wasn't designed to attract you, but if it does, that's great. No, nebylo to takhle myšlený původně, ale jestli to splňuje ten účel, tak to je super. I'll put some behind my ears. Dám si nějaký za uši. Tak to si přijdeme natočit. We welcome to record it. Okay. John Llewellyn v Praze. Thank you. Thank you very much. Petr Blažek. Díky.